Ta reportáž čili té snadu. Hezký víkend vám přeje Víkend. V úterý se můžete těšit na reportáž Ivy Velíškové a Martina Vencla, kteří si vyměňují svá kila. Ježiš, já jsem se lekla. Jsem viděl, že to není chloupková, no. Já jsem se měla jako vylekat to. Jo, takhle, jenomže já mám čisté svědomí.